S velkými potížemi se potýká program včasné péče Klubíčko v Plzni. Zařízení nabízí předškolní vzdělání dětem s poruchami chování a opožděným vývojem. Většinou pocházejí z ekonomicky a sociálně nehodného prostředí. Klubičko potřebuje měsíčně zhruba 125 tisíc korun s tím, že financování je v tomto roce zajištěno pouze na tři měsíce. Pokud se nepodaří získat další prostředky, zanikne. Program časné péče funguje v Plzni od roku 1998 a je závislý pouze na veřejném rozpočtu a nadacích. Z žádostí o pomoc se proto obrátí na jednotlivé obvody města a plzeňský kraj. Dubová alej u zámku Kozel je nejkrásnější v plzeňském kraji. V celostátní anketě alej roku 2019 získala 250 hlasů. Píše o tom portál Plzeň.cz. Do ankety se zapojilo více než 7,5 tisíce lidí, kteří vybírali z 96 alejí v republice. Podle pořadatelů to ukazuje, že zájem lidí o anketu stále stoupá a že se více zajímají o své okolí. Dubová alej původně sloužila vrchnosti ze zámku. Dnes je veřejným místem určeným k rekreaci. Máčknout tlačítko a přivolat pomoc. Tak fungují aktivní traumavody v chráněné krajinné oblasti Brdy. V bývalém vojenském prostoru jsou zatím tři. Zbylé slouží jako orientace pro přivolání pomoci. Ta by se teď mohla k turistům dostat rychleji díky dobrovolným záchranářům. Začne jaro, začnou cyklisti, takže asi ty víkendy, soboty, neděle, nějaké ty prázdniny. Ale postupem času bychom se chtěli dostat vlastně k nepřetržité trvalé službě. K dispozici bude dispečing, kuchynka nebo sklad materiálu. Vše se ale musí ještě upravit. Záchranná služba takzvanou horskou službu neboli záchrannou službu Brdy, eviduje jako first respondery, což pro nás znamená vyslání první dobrovolní pomoci na místo události se závažným postižením zdraví. A co se týká té tý dojeznosti a té spolupráce v navádění a v přípravě toho pacienta a předání té záchranní služby, tak v této oblasti by to všechno mohlo být rychlejší a mohlo by to být tak nějak dobře koordinované. Z přítomnosti záchranářů navíc může těžit i samotná obec strašice. Následně vlastně můžou. Poskytovat první pomoc i u nás v obci nebo v okolních obcích. A nabízejí nám další služby, jako je třeba dovoz občanů do krajského města k lékařům, protože v současné době my to máme s lékařskou pečí do špatné. Plzeňský kraj už podpořil záchranáře finanční částkou na nákup materiálu. Do budoucna se bude řešit pořízení vyřazených sanitek. Zmrt Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Devět měsíců trvalo, nejzbývalé nepřehledné křižovatky na Valše v Dobřanské ulici zmizely přenosné semafory a opustili ji stavební stroje a dělníci. Práce na novém kruhovém objezdu začaly v loni v březnu a křižovatka už je průjezdná. Při její stavbě bylo upraveno koryto potoka, postaveny opěrné zdi a přeložky inženýrských sítí. Stavba vyšla na 2,1 milionu korun. Vynutil si ji zvyšující se provoz na Valše, především v souvislosti se vznikem Čtvrtí Nová Valcha.